cenu rektora za významnou studentskou vědecko-výzkumnou činnost získává magistr Matěj Zuščák. Matěj Zuščák se zapojoval do vědecké činnosti jako bakalářský student na katedře informatiky a počítačů Přírodovědecké fakulty. V průběhu navazujícího magisterského studia začal samostatně publikovat a dostavili se první úspěchy. Ocenění v rámci studentské konference ve Zlíně, následované speciální cenou na mezinárodní konferenci v Polsku. Matěj se ve svém výzkumu zabývá analýzou internetových hrozeb a metodami útočníků v oblasti kyberprostoru. Poslední výsledky své statistické analýzy představil na prestižní konferenci Cyber Security v červnu tohoto roku a v září byl přijat na doktorské studium na své domovské katedře. Dámy a pánové, magistr Matěj Zuščák.